Ahoj, naši muži už mají o víkendu reprezentační přestávku, ale naše ženy se pouští do druhé poloviny sezóny. Hnedka jako první je čeká Olomouc, které máme co vracet. A dneska první, koho vyspovídáme, je Eliška. Eli, ve středu se vypadlo schodové v pohárové soutěži. Jak bys celkově tu pohárovou soutěž zhodnotila? Zhodnotila bych ji velice kladně, až na to poslední nevydařené utkání s Chodovem si myslím, že jsme odehráli velmi dobré zápasy, nehráli jsme s moc silnými soupeřemi, takže trenéři mohli míchat sestavou a zařadili se do utkání některé juniorky. V neděli se vysoko prohrálo s Vítkovicema. Co si myslíš, že byl klíčový bod k téhle prohře? Tak Vítkovice je velmi dobrý soupeř, takže jsme se museli zaměřit na velmi dobrou obranu a na to, aby jsme chodili do rychlých protiútoků, což se nám v neděli vůbec nedařilo. Myslím si, že je to zapříčení tím, že máme některé zraněné hráčky, do toho ještě si myslím, že polovina týmu je fyzicky unavená a už toho je na ně moc. Zároveň si myslím, že nám teď pomůže ta pauza během mistrovství a budeme zase vyrovnanými soupeři těmto papírově lepším soupeřům. Před mistrovstvím nás ale čeká ještě zápas s Olomoucí, kde musíme brát body. Co bude hlavním klíčem k vítězství? Myslím si, že hlavním klíčem k vítězství bude to, aby jsme do zápasu vstoupili aktivně, aby jsme se snažili tvořit hru, aby jsme dali pár gólů a to utkání v klidu dohráli. Zároveň nesmíme myslet na to, co se stalo v minulém zápase. Musíme to hodit za hlavu. Každá hráčka podle mě ví, že jsme lepší než Olomouc a jdeme si pro 3 povinný body. Tímto bych chtěla diváky pozvat na naše utkání, které se hraje v neděli o 4 hodin na Děkance. Budeme rádi za jakéhokoliv diváka vaší podporu. Děkujeme. Díky. A první polovinu sezóny máme za sebou, proto jsme si pozvali Elišku, a.k.a. Kajzra, aby nám ji zhodnotila. Kajzr, polovina sezóny je za náma, jsme na 5. příčce. Jak bys ji zpětně zhodnotila? Tak, nějaké zápasy se nám povedly s lepšími soupeři, dokázali jsme s nimi uhrát dobré výsledky a nějaké potrápit. Na druhou stranu jsme tápali i s těmi slabšími. S jakým cílem půjdeme do té její druhé poloviny? Tak budeme určitě chtít zaútočit i na vyšší příčky. Vidíme, jak se nám to podaří a hlavně bez výpadku s těmi slabšími soupeři. V neděli už začíná druhá polovina. Na co bys diváky přilákala domů na Děkanku? Tak chtěla bych je přilákat na zajímavý zápas, protože Olomouci máme co vracet, takže to bude boj, ale snad úspěšný pro nás. V posledních utkáních se nám moc nedařilo, proto budeme potřebovat vaší pomoc v neděli 25.11. doma na Děkance proti Olomouci. Máme jí co vracet, přijďte nás podpořit.